serca začíná normálním tankem. Nevěděl jsem, co mě čeká. Vyvral jsem si Francii, byla to zajímavá. A tak jsem zapnul první hit, tam se začala cesta. Dostal jsem se do třetí úrovni, pak mi nazval jsem vám, že mám špatné tanky. Napsal jsem mu, nech mě tak a hrál jsem dál. Dostal jsem se do páté úrovni, už jsem polovici, zbývá mi jen 5 tanků, tak jsem si koupil další, byla to 6. úroveň. Tak jen zbývaly 4 tanky, začal jsem rageovat, ale tady jsem se nesl, pak mi napsal se Pandro, že to neumím hrát, tak jsem mu řekl, nech mě Adame, ty žide nejovatej. Dostal jsem do nový úrovně, byla to ta 7, tak jsem se nevzdal, pak jsem začal rageovat, mám úplně rozbitej mobil. Ale to je jedno, protože si dokončím cíl. Mám zase nový tank, je to 8. úroveň, cíly je fakt blízko. Tak doufám, že se nic nestane. Začal jsem rageovat, ale radši jsem nic neudělal. Zbývaly mi jenom 2 hry a výhra byla moja. Jedna bitva byla fajn, poslední bitva počala, zlato bylo moja. Poslední tank získávám, konečně je to hot, tvojí mám cíl splněný, konečně mohu jít spát.